Takže nazdar lidi, mé jméno je Joun93 a já vás dneska vítám u dalšího Slendra. Takže dneska je to Slender 7. Street a jak jsem slyšel, ale jak jsem to už hrál, papírky je tam hodně lehký sbírat, ale zase to je těžký. Ne, prostě tak to bude asi takový kratší zase, jako Midnight Mansion. No, uvidíme. Takže taky blbosti. Chci vidět, se mi nelíbí. A 7. Street. Začíná být strašidelný. A holka. Se probouzíme. Ostávej, rychle. Dělej, nalež. Tak. A jdeme. Takže moc takový neznám. Dělej, jdi. Že hned v prvních stránkách vidíte, tak je to celkem jednoduchý. A tady je druhá. Lidi. Oh my god, to jsou hrozný zvuky. Že neříkám, že jich najdu moc. Že zde stát, že mě dostane předu. Oh my god, ne. Jako teď, když je tady. Vůbec není vidět ten blbec. Ale on nechápe, že tam potřebuji jít. Jdeme na druhou stranu. Máme třetí. Jsou hrozný zvuky, jako kdyby někdo točil nějakým divným. Tak mě nějak nefakčímeš. A čtvrtý. Oh my god. To dělá hrozný zvuky. Jako kdybych se na něj koukal. Lily měla naprostou pravdu. Dělá to zvuky jako cvrček. Oh my god, ne, už má na sobě ty jeho křídla. A nevím, proč nemůžu běhat. Ne, nemůžu běhat. To je jako, co to má znamenat? Jdeme běhat. Oh my god, nech mě. Dobrý už je. Nějakou unavená. To je na to běhání fakt hrozná. Takže já myslím, že už jsme u těch tolika papírků asi skončili. Protože jakoby nějak tady další nevidím. Oh my god, co to bylo? Tady praskla žárovka nebo co? Jo, 7, 6 nebo 6. 6. Oh my god, nech mě. Debil, já tam potřebuji jít. Ne, nemůžu běhat, běž. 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 Dělej. Už mi nefunguje ten shift. A další, 7. Že bych to dal? Ty vole. A najednou běží, co? Ten shift držím celou dobu, kdybyste něco to. Tak shift jinak držím celou dobu. Oh my god, ne, nech mě. Dělej, běž. To potřebuje udělat ten hrozný zvuk. Dělej, proč nechceš běžet? No, tak se to dělá. Jo, není tam. No počkat, to teď není zelené. Ty vole. A najednou zas běží.
Ty vole, ne. Ty pičo. Takže tady to fakt jako nejde, když mi nefunguje shift. Ale 7 z 8 to je jakoby celkem slušný, se mi zdá. No. Jsem to z toho celkem dost jakoby blbej. Ne, ale tak jakoby celkem to náštve, když 7 z 8, já ten poslední papírek budu určitě, no, doufám, že kousek ode mě. A jako kdybych mi fungoval shift, tak bych tam možná i dal, ale prostě já tady mačkám shift a kretén a jenom když to udělá ten hrozný zvuk, tak ten shift začne fungovat, tak nevím, jestli to jako do té hry patří. Nebo co, ale jakoby, fakt off. Takže já bych tady tím asi ten díl ukončil. Ten musel být hodně krátký, protože ten byl možná kratší než ten mansion. To jsem chcípnul úplně super brzo. Protože ono to jde o to, že já ty papírky sbírám prostě hrozně rychle a pak taky tím pádem hrozně rychle chcípám. Takže já se s váma asi tady tím loučím a je to všechno. Takže čau.